Zdravím všechny tankisty, v dalšího videíka ze hry World of Tanks a máme tu další zápisek do deníčku velitele československého klanu při klanové kampani konfrontace. Sedmý den této klanové kampaně je za námi a my se dnes společně v tomto videu podíváme na to, jak vlastně ten sedmý den v porání našeho klanu vypadal a jak tedy celkově vlastně vypadala první polovina této klanové kampaně protože pokud se nepletu, tahle klanová kampaň má 14 dní, ve kterých se reálně bojuje, protože vlastně ten poslední den 21. to končí ještě předtím, než by vůbec nějaký klanovky byly, takže vlastně přesně polovina klanové kampaně je za námi. No a jaká ta první polovina byla? Taková průměrná, taková jakože nějak extra zvlášť se nedařilo, ale nebylo to ani špatný. Teda až právě do sedmého dne, kdy se to konečně celý zlomilo a my jsme se dokázali dostat na ty pozice na tanky. Samozřejmě je za námi pouze polovina kampaně. Ještě se může všechno změnit, ale po posledním přepočtu bodů, sedmý den kampaně, jsme na tanku. Jsme do pozice 4000 a máme tedy šanci získat Chieftainy do našich garáží. Protože vlastně... Nevím o tom, že vůbec někdo z klanů by si chtěl vzít něco jiného než Chieftaina. Tak jo, jdeme tedy nejdřív na záznam bitev. Podíváme se, co se ten sedmý den vyhrálo a co se prohrálo. Takže tady už máme záznam a musíme jít úplně na začátek, jelikož sedmý den se ta poslední bitva jela v podstatě až o půl jedny v noci, takže jako, jo, ale... Dobře, furt to beru jako sedmý den herní, jo? Takže, tak, to tady úplně nebudeme takhle počítat. No ale pojďme tady na první bitvu 13.2. a tu máme... No, kde pak ji máme? no to bylo opravdu hodně. Tu máme tady Himmelsdorf, porážka. Následuje Lakeville, porážka. Berlin vítězství. Himmelsdorf vítězství. Berlin porážka. Himmelsdorf vítězství. Himmelsdorf vítězství. El Haluf, porážka. Himmelsdorf vítězství. Himmelsdorf vítězství. Perlová řeka vítězství, Lakeville porážka, Perlová řeka remíza, Himmelsdorf vítězství, Himmelsdorf vítězství, Elhaluf porážka, Lakeville porážka. Jo, těch bitev bylo by opravdu hodně. Když si to spočítáme, tak vlastně máme tady kolik vítězství na kolik proher. Takže nejdřív prohry. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 proher na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 8, 9 vítězství a jedna remíza. Tohle je prostě strašně moc klanovek, ten sedmý den, to jsme se prostě zase skoro nezastavili. Jako nějaká větší pauza byla až ke konci, jo, přitou tou poslední bitvu, protože tady máte i časový rozdíl, že vlastně El Haluf se dohrál 23.58 a Lakeville 0.44, takže tam byla časová pauza, ale jinak ty bitvy opravdu byly prostě narovnaný jedna za druhou a sedmý den se náš tým opravdu nezastavil. Navíc zase musel jet i druhý tým a ten jel teda hodně krát, a navíc nastoupil i třetí tým. Třetí tým je takový zatím jako docela neorganizovaný a vlastně je vůbec super a zázrak. Když nějaký třetí tým se vůbec sejde, jo, ale prostě bohužel tak to je. Teprve při téhle klanové kampani jsme složili funkční druhý tým, který pravidelně hraje, pravidelně bojuje, získává body a samozřejmě potom na konci z kampaně získá taky nějaký superový odměny, i když to samozřejmě na tanky nedá, ale zase můžou skládat v dílně něco a je tam spousty dalších odměn. Jo, je potřeba si připomenout, že celá ta klanová kampaň není pouze o těch top 4000, i když to je samozřejmě ta největší motivace. No, po sedmém dni z toho mám opravdu hodně dobrý pocit. Protože, jak jsem říkal, poslední přepočítání je za náma už sedmý den a my jsme na tanku. A nejsem tam sám vlastně, je tam víc lidí z klanu. Pojďme si říct, jak to tam vlastně vypadá na těch pozicích. Takže já mám v tuhle chvíli přesně 1133 bodů. Náš nejlepší hráč stále 1143. Tam se nic moc nemění, jo, je tam prostě bodový rozdíl 10 bodů mezi tím, kolik bodů mám já a mezi čtyřma klanovými hráčema, kteří stihli všechny klanovky, jo. Já tu jednu, že jo, nestihl, ale to už bylo na začátku kampaně. No a tedy, když to tak se na to podívám, tak vlastně na tanku máme hnedka 5, 6, 7, 8, 9 hráčů. 9 hráčů je na tanku, potom 10. a 11. vlastně i 12. a 13. ty jsou těsně pod tím tankem. Takže ty mají ještě šanci. Reálně to teda vypadá, že by 13 lidí z našeho klanu mohlo získat tank. Samozřejmě uvidí se, jak to bude. Zatím máme na tanku 9 lidí a to jenom s malinkatým náskokem. Hlavní ale je, že konečně jsme na tom tanku, protože po poprvé sedmý den jsme splnili ten bodový limit a to 200 bodů. 200 bodů denně je pro mě bodový limit, který bych chtěl dávat každý den. A první den, kdy se nám to podařilo, je ten sedmý den vlastně. Takže první polovinu kampaně jsme na tanku vlastně skoro nebyli až teďka. A druhou polovinu na tanku budeme, No uvidíme, nechci to úplně zakřiknout. Může se samozřejmě ještě něco pokazit a pořád jsme jenom v polovině téhle kampaně. Zatím vůbec nic není rozhodnuto. Není rozhodnuto, že bychom tank získali, ale jsme na velmi, ale velmi dobré cestě po sedmém dní to je právě nejlíp zatím ze všech dnů, který jsme tady měli. Jsme na tanku, jsme na té pozici a to je super. Teď se tam udržet. Já jsem teda na pozici 3834. Náš nejlepší hráč na pozici 3747 samozřejmě. Na konci kampaně vlastně ještě budou vyjazovat nějaký ty podvodníky, to znamená, že ještě poletíme jakoby nahoru, jo, dostaneme se ještě vejš, ale při této tý kampani vlastně na to nemůžeme úplně spolehat, tam nejspíš těch podvodníků bude dost málo před náma, takže čekám, že nás to hodí pak třeba o nějakých 50 míst, ale tohle nás reálně bude zajímat až po posledním dni po případě potom před posledním můžeme tak nějak už jako přemýšlet, že asi teda ještě nějaký pozice nám to potom hodí i po poslední bitvě, jo? Teda dobře, ne úplně po poslední, ale prostě až projde vlastně ta kontrola. Takže vypadá to fakt dobře s náma. Po dnešním dní jsme na tanku a dokonce máme i nějaký malinkatej bodový náskok. Já mám bodový náskok 15 bodů. Není to moc? Není to moc, ale stačí to. A očekávám, že takhle prostě napnutý bodově to bude i na konci kampaně, že třeba ten tank někteří získají o prostě 10, 20 bodů, jo? Tam to prostě bude fakt natěsno u těch našich hráčů klanových, kdy vlastně opravdu my bojujeme o každý bod. Pro nás je každý bod důležitý. No, boj pokračuje. Sedmý den byl vlastně docela dobrý. Mrzí mě, že z našeho hlavního týmu v podstatě odpadli dva hráči, kteří měli šanci získat tank s náma a teďka ta šance se jim výrazně snížila. Jeden hráč nemohl vůbec hrát vlastně šestý den, protože mu nefungoval internet. Ale ten už se jezdí s náma, takže ten má jako šanci. A jeden z našich hráčů z hlavního týmu onemocněl, takže ten vlastně úplně vypadává z té šance získat tanky, což je škoda. Ale nedá se nic dělat, no. Jinak, pokud bychom získali 13 tanků do klánu, bylo by to úplně super. Ale pokud bych byl aspoň 9, tak asi bych se taky nezlobil, jo. <laughs> Takhle, já bych rád Čífa získal, jo, třeba. Já prostě osobně do garáže bych rád Čífa získal, protože by to byl další desítkový tank, který bych měl do sbírky a navíc, jako jasně, je dost dobrý. Ale pravdou je, že bych dále jezdil asi klanovky Rkem, takže vlastně to, jestli získám Čífa já, nebo nezískám, vlastně není až tak důležitý, jako jestli to získají moji klanoví spoluhráči, kteří by potom s tím Čífem mohli jezdit na dalších klanovkách a další klanovky už by pro nás byly velice jednoduché oproti tomu, jak to bylo teď, jo když bychom měli čífy, protože ty čífy opravdu mění hodně, takže když aspoň nějaký máte v týmu, takže doufám aspoň, že tam dostaneme klanový hráče, jo? Vlastně, kdybych ten tank já nezískal, jasně, bude mě to hodně mrzet, ale nejdůležitější pro mě, aby to získali ty klanový hráči. Protože je to tank, který nám pomůže v dalších klanovkách, ale u mě to nic nemění, protože já další klanovky stejně, když tak budu jezdit Erkem. To je prostě můj hlavní tank. Pokud se tam neobjeví něco jiného, že jo, ještě, ale zatím Erko jednoznačně vede pro mě. Takže takováhle je situace. Konečně jsme na tanku. Děkujeme všem, co vám vlastně fandíte i v komentářích. Za velkou podporu, velký like i pro vás. I když občas tam najde nějaký ten trošku haterský komentář, ale to vůbec nevadí, protože to je většinou o těch týmů, proti kterým bojujeme, takže je to i pochopitelný. No a takhle to teda je. 1133 bodů, pozice 3834 a díky tomu, že jsme sedmý den klanové kampaně porazili spousty silných klanů, tak nám zase vlítlo nahoru hodnocení. Jo, hodnocení našeho klanu šlo zase nahoru. To je pro nás mínus, jo, a bude nám to zase dělat problémy osmý den. Ale snad si s tím nějak poradíme. Jo a ještě je důležité taky zmínit to, že jsme ztratili ty dvě území, které jsme měli, ale získali jsme jedno další, takže vlastně i po sedmém dní klanové kampaně stále máme aspoň jedno území, stále nás prostě nevyhnali z té globální mapy a držíme se, držíme vždycky aspoň nějaký území a oni ty území se hoděj ty co držíme my většinou, kvůli tomu, že pak získáme víc klanových bodů a čím víc získáme klanových bodů, tím víc můžeme mít bitev, takže a čím víc bitev, tím víc bodů jo? Takže vlastně to, že držíme území je pro nás strašně důležitý, plus toho území vlastně můžu přidášovat další bitvy a prostě tak nějak s tím počítat, abychom těch bitev, aby ten hlavní tým hlavně, co prostě jezdí nejčastěji, aby stěl co nejvíc bitev. Jo, na závěr asi ještě taková trošku negativní věcička, když nepočítám teda to vysoké hodnocení našeho klanu, tak bohužel jsme sedmý den získali jeden postih, protože nám tam najeli tři klanovky. Hodně později, když vlastně ten třetí tým jsme nedokázali složit ani prostě v minimálním počtu. Takže vás máme jeden postih, ale vlastně ty minulý postihy, co jsme měli, tak ty už se vynulovali dávno. A teďka ten jeden postih, ten vlastně zatím nedělá nic. Jo, jeden postih nedělá nic a vlastně za tři dny se vynuluje, takže musíme s vlastně tím nějak vydržet. Ale hlavně, že jsme nezískali víc postihů, protože to už by nám bralo klanové body. Jo, ne ty body na tank, ale klanové body. Jo, tam je ten rozdíl osobní body slávy, kde prostě bojujeme o ten tank a klánový body, se kterými můžu dělat nějaký zajímavý věcičky, jako přihlašovat další bitvy, za který je spousty bodů. Tak jo, tohle je byl další zápisek do deníčku vejtele, první polovina kampaně je za námi, až do toho 7. dne to bylo průměrný, sedmý den byl nadprůměrný a jsme na tanku. Po zbytek kampaně věřím, že ten boj bude o tom, že se pokusíme za každou cenu na tom tanku udržet. A jestli to zvládneme, Uvidíme. Budeme bojovat. Ale zatím nemáme tak velký náskok, abychom mohli říct, jo, pohodička to dáme. To určitě ne. Takovej náskok ještě nemáme. Ale kdo ví, třeba ten bodový náskok, který máme teď, dokážeme ještě zvětšit osmý den klánové kampaně držte nám palce. Budeme se ti snažit. Ode mě to prozatím bude z tohoto videa všechno. Já doufám, že se vám dnešní video, dnešní zápisek do deníčku velice líbil. Protože pokud ano, tak tohle video rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru. Hoďte tam ten like, uděláte mi tím velikou radost. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohle video můžete sdílet, a nebo se můžete přát k našim členům, možná rovnou, dokonce k našim sponzorům a tím mě mega moc podpořit. Napište mi nějaký suprový komentáře a já se na vás budu těšit u dalšího velice zajímavého dílu série Jedeme klanovky a zítra i samozřejmě u dalšího dílu deničku velitele, kde snad budeme mít ještě větší náskok a splníme opět ten bodový limit těch 200 bodů, které chci získávat každý den. Ale doufám, že jsem to právě nezakřiknul. Každopádně zatím se mějte a zatím ciao.